Snažím se prostě nebýt blbej. Znalosti do sebe cíleně nasávám, proto se dívám třeba na dokumenty, říká pátý pokračovatel slavného hereckého rodu. Je také uznávaným moderátorem a členem jedné z nejúspěšnějších hudebních skupin v Česku, který dospěl k závěru, že pokud to není nezbytně nutné, je lepší o politice mlčet. Cituji, a když už člověk něco říká, musí si dobře rozmyslet, co a jak říká. Jenže ne každý umělec to dodrží a pak bohužel všichni vypadáme trochu směšně. Konec citace. Jakub Prachař, mým dnešním hostem. Vítám vás. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Techicín. Osobnost Plus. Tak prosím vás, jestli jsem ta vaše slova dobře pochopila, vy nechcete mluvit o politice. To nevím, nechci, no já se na to úplně necítím, tak si myslím, že jsou k tomu povolanější a já si o tom něco můžu myslet, můžu něco konkrétního dělat, ale prostě tohle je takový hrozně dvojsečný, že člověk někdy má pocit, že když teda ho lidi znají z televize nebo odtíká, že může mluvit a ne vždycky si myslím, že to je úplně pravda. Dobře, ale co kdyby to u vás pravda byla, tak byste mi řekl co? Počkejte, kdyby to u mě byla pravda, co bych řekl? No tak řekl bych věci, které mě štvou, ale já si pamatuju období, kdy mě spousty věcí štvalo úplně stejně, akorát se ty nepřátelé, nebo jak se tomu říká, nebo ty cíle se změnily. No to je všechno. Dřív jich bylo víc, teď už jich je míň. Těch cílů, ke kterým většina nebo určitá část společnosti cítí drobnou nenávist. Řekl Jakub Prachař. Mě by zajímalo také, jaké je to být vlastně spřízněn přes sňatek s rodinou politika, jako byl Martin Stropnický. No vlastně nějak, my jsme se nevídali moc předtím, než vstoupil do politiky, stejně málo jsme se vídali i potom, takže já jsem to nějak ani nevnímal, že bych to tam nějak... A necítil jste nikdy potřebu si s ním promluvit o politice? Ani ne, já myslím, že on v soukromí o tom nechtěl mluvit, že se chtěl bavit třeba o fotbale nebo o hudbě a myslím, že to v soukromí ani neřečil a ani to nedělal, takže já jsem nikdy neměl touhu se ho na to zeptat. A já si myslím, že některé věci by člověk ani snad neměl vědět. Ne, ale já jsem nabyla z takové pražské herecké obce takový pocit, že je téměř myšlenkově na jiné straně, než je současná vláda. Platí to? Já, když to tak pozoruju, tak vlastně to, co se prezentuje v rozhlase, v rádiu, v televizi, tak to platí. To je pravda, to myslím, že se to tak, ta herecká obec se tak vymezuje, ale... To je ta obec, která nějakým způsobem někde hovoří. Nevím, jak je na tom ta druhá část té obce, která tolik nehovoří, to nevím. No ale vy hovoříte nebo nehovoříte? Jo, já úplně nehovořím, tak můžu samozřejmě říct, můžu to říct, no, takže si myslím něco o někom, že něco dělá tak, jak já si nemyslím, že je to správně. A to je tak všechno, co můžu říct. Máte pocit, že z té současné politické situace plyne nějaké riziko? To je totiž taková ta věc, jako to jak předpověď počasí, jo? Že se řekne, že v pondělí, v úterý a ve středu bude slunce a najednou je zataženo a prší, a všichni říkají, no jo, oni se spletli. Jo? A to je vlastně ten výsledek toho všeho. Takže samozřejmě já nejsem politolog ani specialista a i přesto, že mám pocit, že někteří mý kolegové jsou specialisti, nejenom na herectví, ale i na politologii a na třeba jako problematiku globálních tepelných změn, ale prostě já tohle vůbec neumím přepojit, ani bych se to netroufil jako říkat, jestli mi něco hrozí. Tak já jsem vycházela, pardon, z toho, že jste řekl, že znalosti do sebe cíleně nasáváte. To dělám, no. Tak, ale takže samozřejmě těžko můžete nenasávat prostě atmosféru dneška. Tak by mě zajímalo, jestli v tom, jak je řízená tahle země, vidíte nějaké riziko do budoucna. Prostě, jestli ho cítíte. Já vždycky si říkám jednu věc, že já jsem uživatel informací, to znamená, že já to mám. I když si přečtete, jestliže někdo tvrdí, a teď řeknu úplně banální příklad,
že postavíme novou dálnici z bodu A do bodu B. To řekne v pondělí. V úterý vyjdou články, že to není možný, protože uprostřed stojí obrovská skála, která je památkově chráněná. Druhý sedl vám napíše, že to vlastně je možný tunelem. Třetí sedl vám napíše, že je to možný obrovským mostem. A vy vlastně nevíte z těch informací, která je správná. Oni vlastně všechny trochu lžou, to znamená, že člověk v tom přehršli těch věcí. Vybrat si tu správnou, nebo to je vlastně už jenom subjektivní záležitost z mýho pohledu, jo? To cedění těch informací. Jasně, ale nespěje tohle to, co popisujete k tomu, co možná někteří politici chtěli, že totiž nevěříte ničemu. Tak samozřejmě ta situace je jako obecně, ale to se netýká jenom České republiky, já myslím, že to je obecný problém té politiky, rozmělňovat ty věci a vlastně nenechat ty lidi vydechnout, jo, aby si nemohli náhodou něco, aby se větší skupina nemohla náhodou něco myslet, tak je lepší to roztříštit, nechat tu společnost věřit těm jednotlivým střepům, to znamená, že nikdy nevznikne frakce, která by mohla začít být nebezpečná, protože si přijde frakce A, přijde frakce B, C, D, E až Z. A no ale začnou, já teď bez ohledu na frakce no. A až Z, tak mám pocit, že vy jste zjevně takovou ilustrací nebo ilustračním příkladem toho, jak lze nevěřit ničemu. To nemyslím, že nevěřím ničemu, já věřím nějakým zásadám, který já ctím, prostě není to desatero. Jaké to jsou? Tak třeba, že je dobrý dělat nějaký věci, tak nějak aspoň trochu poctivě říkat věci tak, jak jsou. A když už udělám nějakou věc, která se dá prohlásit za chybu, tak se to třeba omluvit. To se dneska absolutně neděje. V podstatě je dneska snaží říct, že je to něčí vina, než říct, že teda se omlouvám, ale že to jde za mnou. Tohle se vůbec neděje. Neděje se to ani, myslím, někdy v té společnosti, ani v té politice. Když se to neděje ve společnosti, nemůže se to dělat ani v politice. Ale vy říkáte říkat věci tak, jak jsou, patří k vašim zásadám, ale teď, když se vás ptám, jak věci v české politice podle vás jsou, tak mi to neřeknete. No, já bych to hrozně rád řekl, kdybych věděl, ale víte, co, to je jako, já nevím, to je jako, kdybych vám měl říct, co si myslí kráva, jo? To je úplně stejně vzdálený pocit. Já nevím, jak věci jsou. Já v téhle zemi žiju, platím tady daně, jezdím po silnici, kde jsou díry, na D1 tam už nevlezu, protože musím jet vlakem, který má zpoždění nebo smrdí, jak psík šíry. No a potom jdu na letiště, tak tam ani koronavirus nezautočí, protože v podstatě se sem už i ten koronavirus se k nám bojí. No tak já mám pocit, že ta země je taková roztomilá, že jsme tak, jak vždycky jsme byli. My jsme uprostřed Evropy, vlastně všichni se tak nějak máme. V podstatě, když teda až na některé výjimky, teď není pracovní síla, protože už ty, co opravdu pracovat nechtějí, tak ty už opravdu nepracují, takže ty už nezaměstnáte, tak vozíme lidi zvenku. No potom potom je hodně kamionů, protože jsme pravděpodobně levnej tranzit. No a tak bych mohl jmenovat takový drobnosti. No. No ale všímáte si toho nadšeného výrazu v mých očích, protože vy jste konečně šel k věci. No tak jako ano, můžu jít k věci, no tak můžu, ale jestli to není ztráta času. Jo. Vůbec ne. Je to zajímavý pohled do nitra herce. Jakub Prachař je dnešním hostem Osobnosti Plus. Vy jste loni to bylo, nebo už předloni, když jste na Instagram dal tu fotku, jak jste byl v lyžařské helmě. Jo, to jsem měl, tam, ano. Já to jenom dořeknu a na ní byl nápis stydím se za svého prezidenta. No. Tak stále se stydíte? No ano, stydím, ale je to můj prezident. Jasně, a za koho se ještě stydíte? Stydím se, myslím, že to stačí tohle. Pak trošku se stydím za toho Andreje, maličko se stydím, to takový hloupý mi to přijde, takový nejapný celý mi to přijde. Takový nejapný, já proto nemám jiný výraz, ale že bych se styděl, no tak je to takový směšný. A co je tedy nejapné, abychom si rozuměli? No myslím, celá ta retorika je nejapná. Je to takový, já mám pocit, že se dívám na sketch Monty Pythonu vlastně permanentně, jo, že to je prostě ministerstvo švihlé chůze nebo ministerstvo švihlé retoriky, no já nevím, jak to mám říct, jako já už se na to dívám. Ale je teda pravda, že je to hrozný, že máme tendenci si z toho dělat legraci, protože co jinam jinýho zbývá, no, tak těch 32% nebo kolik tam je neúprostně dáno. Což jako neznamená, ale pozor. Tam z těch, jako, co jdou volit. Jenom co jdou volit, ale tam je třeba jedna věc. Já si totiž myslím, že Andrej Babiš udělal i spoustu, třeba ono si to blbě poslouchá, myslím, že udělal i některé dobré věci. Jo. Ale samozřejmě je to zastřený takovýma potom, řekl bych, takovýma nepříjemnostma. No, tak, a jaké dobré věci máte na mysli? Já nevím, myslím, že třeba, že nějakým způsobem, že
Počkejte, co abych řekl teda konkrétního? V tuto chvíli já jenom připomínám, že mým hostem je Jakub Prachař a připomínám to proto, že on si právě rozmýšlí, co dobrého Andrej Babiš pro tuto zemi udělal. No, rozmýšlím, no, tak já si myslím, že třeba dal vzniknout Tomáši Břínkovi, to je vynikající karikaturista, tak to je určitě jeden z dobrých počinů. Potom mám pocit, že daleko hůř se obcházejí daně, to je pravda. To jsem pocítil naprosto přesně, že se nedá takzvaně optimalizovat neboli krást. Tak to je taková věc, která se stala. A otázka, jestli se teda vybralo víc, to já už nevím. Jestli se ty peníze použily konkrétně, to už taky nevím, že tam na těch ministerstvech nesedím. Ale jsou tady určitý kroky, které dalo by se říct, že ano, že směřují k něčemu lepšímu. Ovšem, jestli to tak opravdu je a jestli se to tak opravdu uděje, tak to už je někde ve hvězdách. Jakub Prachař říká u nás ve studiu Českého rozhlasu Plus. Vy jste tedy mimochodem na téma čeští politici také řekl, tuším, že to bylo někdy loni v létě, že ani si nezaslouží karikování. No, někteří ne, no. To je pravda. Ale já jsem to řekl, myslím, ale já jsem to jak řekl. Jak jste na to přišel, když máte takový vlastně relativně pozitivní pohled na tu společnost, tak jak jste na to přišel, že si nezaslouží karikování? No, protože já si myslím, že to se prostě je to tak. Dřív, když vznikla nějaká karikatura, tak třeba křičeli, že se jim to nelíbí nebo tak. A dneska samozřejmě to došlo tak daleko, že myslím, že už všichni rozumějí tomu marketingu velice dobře, nebo minimálně jejich poradci. To znamená, že všech těchto těch věcí umějí naprosto dokonale využít. To znamená, že největší trest pro ně je nepřikládat jim jakoukoliv pozornost a váhu. Protože samozřejmě, jestliže vznikne pojem pražská kavárna, která reálně neexistuje, ale vymyslí se, tak potom všichni, kteří takzvaně pohrdají anebo nejsou v pražské kavárně, nebo mají pocit, že by pražskou kavárnu měli urazit, tak ve chvíli, kdy vznikne karikatura takzvaně z té pražské kavárny, no tak potom je to vynikající mobilizační cíl pro ten zbytek. No a myslím si, mimochodem, že vy se pokládáte za, řekněme, ideového souputníka lidí, kteří patří do takzvané pražské kavárny, což nebyl ten mín, který se vymyslel. On už tady byl před mnoha dekádami, ale teď ho připomněl tady, to byl tuší Miloš Zeman, že? No, byl. Tak prostě já upřímně vlastně úplně přesně neznám tu definici pražské kavárny, ale já se nepovažuji ani za člověka, který sedí v kavárně, ani za tu druhou stranu. Já prostě vždycky, když dostanete nějakou kategorii, tak ať chcete nebo nechcete, vždycky časem ta kategorie je nějak těsná. To znamená, že no, ale samozřejmě to je velké zjednodušení a já dovolte, abych vám prozradila, že to ani nesouvisí s tím, jestli sedíte v kavárně. Já vím, že ne, ale já tak obrazně jsem myslel, že sedím v té pražské kavárně. Nepovažuji se za součást tohle. Já se považuji za součást sebe sama a snažím se tak svébytně si o těch věcech přemýšlet sám. A snažím se co nejmíň se nechat ovlivnit tím, co někdo říká, někdo vykřikuje u grilování buřtu na různých náměstích. Ale když říkáte, že se snažíte na ty věci přijít sám, na jaké? No, obecně na ten smysl toho života, že v tom, oni to mají v tom takovém hezkém filmu, v takové hezké knižce, to je Stopařů v provouce po galaxii, tam se jdou zeptat toho obrovského počítače, co je smysl života, on je odpoví číslo 42. Takže já jsem se dobral teď k číslu 12 a myslím si, že to je málo, takže budu počítat dál. Takže to je, jako to, no, všechno se všem souvisí, to není, že mám názor tady napravo, nalevo, myslím, že to je nějak obecně ten postoj k nějakému tady, co se tady okolo děje a to, jak to vnímáme, protože každý, ať si myslí, že vidí růžovou, stejně taky každý vidí jinak, to znamená, že to je tak strašně celý, všechno je tak strašně subjektivní, že dokonce mít jako pocit, že existuje skupina s názorem, je vlastně hloupost, to je vlastně úplná blbost, když jsme jenom vlna, že jo? Já rozumím tomu, co chcete říct na druhou stranu. To říkám komplikovaně. No. Na druhou stranu ne, se pořád nemůžu zbavit té vzpomínky, když se ještě krásně rozdělovala, myslím, jenom pokud jde o názvosloví pravice a levice, tak se říkalo pravici, poznáte tak, že chce minimální stát, minimální daně, minimálně zasahovat do chodu země. A to mně přišlo, že na tom se ti pravičáci shodli. Já nevím, už jak je to teď, ale tak to kdysi bylo. Tak vy žádný takovýhle jakoby ucelený náhled
na něco nemáte? Já se přiznám úplně otevřeně, já mám problém tady volit v téhle zemi, ale opravdu. Protože já nevím, jestli to někdo dělá. Já třeba se snažím aspoň přečíst základně ten program těch stran, to málo kdo dělá, že většina lidí se podívá, jakou mají barvu a kdo tam stojí, jestli má dredy, nebo jestli má hezký brejle, nebo jestli je takový uhlazený, či už pádem připomíná mě samotného. To je vždycky tak, ty lidi tak myslím na to nahlížej, proto není náhodou, že prostě těsně před těma volbama tyhle chlapci převlečení za to, co by měli lidi volit, tak oni vylezou a něco říkají. A nikdo už si neuvědomí, že během toho roku, kdy ty volby nejsou, takzvaně nic neříkají, protože oni pracují pravděpodobně, tak nemají čas na to. A hlavně mám pocit, že to je, já jsem to viděl úplně přesně u těch prezidentských voleb, že najednou tak všichni tomu rozuměli ten týden, jo. Ale nikdo vlastně neviděl ty léta předtím, nikdo si to nedal do souvislosti, lidi zapomínají, mají tendenci zapomínat a stačí v hospodě jeden Tonda, který má největší biceps a když Tonda řekne sebe větší kravinu, tak tím, že má největší biceps, tak kámoši ze slušnosti souhlasí, jo. A takhle to prostě je, no. Takže bych se k tomu vrátil teda zpětně, řeknu, že opravdu já mám problém volit a tak to zůstane, protože mně je to nějak těsný. Říká strany. Jakub Prachař, kterému jsou těsné tyhle strany. Bavíte se o tom třeba s tátou? No tak samozřejmě, tak můj otec má velice vyhraněný názor, tam padají slova, který v podstatě, když teď řeknu, tak to bude dlouhý pípanec, takže to my takhle se o tom bavíme, když jedeme třeba ze zájezdu, minule jsme jeli z Ostravy. Bylo to tak zajímavé, že jsem místo 140 a 120, abych si toho víc poslech. No a tam to lítalo poměrně slušně. A vy se neshodnete v tom, že vy nemáte jasný názor, zatímco otec má jasný názor. Můj otec má naprosto jasný názor na spousty věcí. Já se tak pořád snažím, a to se týká jako všech věcí, které já v životě dělám, to tak jako snažím se to nahlížet, abych nebyl nespravedlivý. Jo. Korektně, tomu se říká jako korektně nahlížet. Korektně nahlížet, abych nebyl, že ta nespravedlnost a ta zloba, to je samozřejmě nejsnažší varianta. Vy jste chystal s Petrem Kolečkem ty krkonošské pohádky. Ano, ano, ano. A v La Fabrice? My jsme, ano. Nejdřív, já jsem měla pocit, že o tom strašně dlouho mluvíte a nic není. Takže se chci zeptat, jestli už něco je primárně. My jsme měli první schůzi, protože mě oslovila televize Prima, že by to chtěli natočit jako takový seriál. Takže jsme měli schůzi s Vojtou Rykem, s Táňou Wilhelmovou, s Jiřinou Bohdalovou. Já jsem tam byl a byl tam Petr Kolečko, tak jsme se o tom bavili vlastně, jestli by to nějakým způsobem, jak by se to dělalo, co by to mělo být a to, takže schůze proběhla, teď čekáme na Peťu Kolečka, protože ten pracuje na Slovensku a je přesto, že to je grafoman, tak není úplně časově na tom teď dobře. Navíc, ale vzhledem, pardon, že vám do toho skáču, ale vzhledem k tomu, že jste tenhle záměr řekl loni v květnu, tak to na tu schůzi čekáte poměrně dlouho. To je pravda, ale já to říkám už leta s takovým hůrem, říkám si, až bude po všem úplně, až budu úplně zazený tím, což se může stát, a ono se to pravděpodobně stane. Tak to je taková poslední instance, že ale říkal jsem si, že ještě dorostu víc, aby mě nemuseli zbytečně dávat ten vaton, aby televize nevyhazovala peníze. Teď jsem říkal, že to je taková poslední role, kterou bych si chtěl stříhnout Krkonošské pohádky 2, protože jsem dědovi pořád víc a víc podobný. No a z tohohle humoru vzniklo to, že já jsem byl v nějakém pořadu, tam jsem se nějak, mě dali kostým dědův a tak jsem se na sebe díval, říkal jsem, že mě babička zabije, což se nestalo, byla ke mně velkorysá. A vlastně na základě toho ta televize přišla s tímhle nápadem, no tak potom jsme se nějak sešli. Ale my jsme to chtěli původně dělat. Takže to nebyl ani váš nápad, to nebyl nápad původně, televize. Takhle, když to jsme úplně dozadu, tak prvotní nápad byl udělat představení divadelní, to byl takový nápad. Potom přišel tenhle ten pořad té televize a potom přišla ta televize a tak se to celý sesunulo, že od představení jsme se dostali k seriálu. Tam jsme zjistili, že seriál je komplikovaný, tak se pravděpodobně vrátíme k představení, aby jsme zjistili, že nakonec z toho bude seriál. No, poslyšte, bude něco, bude. Ale řekněte mi kdy. No to je otázka, čekáme na Kolečka a v září říkal Kolečko, že má volno na tušce takzvaně. Ale kdybyste chtěl nazývat věci tak, jak jsou, tak správná odpověď je nevím. Správná odpověď je, záleží to na Kolečkovi. Jakub Prachař u mě ve studiu, ale když máte, tohle by mě vážně zajímalo, když ta vaše rodina, historie je neuvěřitelně bohatá na prýmá herce, kteří znamenají nějakou stopu určitě. A teď v rámci této rodinné stopy vy hrajete v mnoha filmech
se kterými ani sám, jak jsem se dočetla, nejste vždy úplně spokojen. To je pravda. Tak se jenom tam máte někdy výčitky za to, co děláte a proč to děláte? Mám velice často, no to mám po mamice, jakou tendenci neustále o sobě pochybovat, to je taková věc, která se mě jako týká, není to úplně někdy jednoduchý, tak se s tím snažím tak nějak bojovat. A navíc, čím jsem starší, já jsem, dřív jsem to neměl, ale já jsem začal takový odporný perfekcionista převážně směrem jako k sobě, takže já vlastně nikdy se sebou nemůžu být spokojený. To je taková věc. Já jsem byl takovýho psychologa, mi říkal, že jsem úplně evidentní případ na sebevraždu, přecitlivělej a zbytečně přemýšlivý. No, mně se líbí, kam jste to zavedl, to nic, ale já jsem mluvila o vaší případné nespokojenosti s těmi filmy, které občas děláte. Jo. Které jsou, řekněme, nejsou vždycky áčkové. Ne, to nejsou, to je pravda, to je pravda. Byly tam takový případy, že jsem je dělal z takového, některé kousky, to si pamatuju, že byly z takového soucitu, nebo z, ne ze soucitu, ale že jsem si říkal, Ježíš Maria, no tak chudák on, když to tak něco. Ale vlastně jsem tam myslel víc na okolí, než na sebe. A někdy se to tak stane a někdy mám takový dětinský vrtoch si to zkusit. Já jsem třeba točil pohádku se Zdeňkem Troškou a hrozně jsem chtěl točit se Zdeňkem Troškou. Já měl jako úplně úchylnou touhu. To byl nějaký idol vás dětství? Ne, vůbec ne. Vůbec ne, ale chtěl jsem si to vyzkoušet. A točil jsem takovou pohádku s ním. Což pohádka byla normální, taková normální pohádka o čertech. Takže mám někdy takový jako vrtochy. No, ale je pravda, že když to tak vezmu, tak některé filmy se opravdu nepovedly, ale... Ne, já vám je nechci vyčítat, jenom mě v podstatě zajímalo, jestli upřímně přiznáte, proč do nich jdete. Aha. Jo, někdy... Tam tak, byly tři tečky a čekala jsem, jestli do toho vpadnete s odpovědí. Jo, to já řeknu. Tak někdy to nebylo způsobené finanční tísní. To teda podotýkám to nikdy kvůli tomu. Nebylo to nikdy z finanční tísně. Bylo to někdy z takové ješitnosti přiblblý třeba, jo, že to bylo dřív, že jsem si říkal, no tak to je nádhera, tak film a teď tohle, no. Není to úplně ono, ale na druhou stranu. A já mám někdy špatnou představivost, když čtu třeba scénář, tak si ne vždycky umím úplně dobře představit. A navíc jsem v minulosti neuměl úplně říkat ne. A říkal jsem si, dobře, tak není to úplně tohle. Ale někdy třeba poznáte, to něco... někdy poznáte, že ten scénář prostě není dobrý. A jo. Stejně do toho jdete. Ne, ale já jsem jich spousty odmít. To zase jako musím říct, ne, že tak víte co, úplně já vás ano. Jestli mohu, ocituju. Ano. Jdete třeba točit po 20. a vidíte, že ten posun tam není zas tak velký, člověk začne devalvovat a říká si, k čemu to je, budu to takhle říkat ještě za 30 let, že mi zavolají a řeknu, že ten scénář je trošku naprt, ale co bych seděl doma, tak to udělám. Aha. Tak to je něco, jako kdybyste hledal prostě, nebo bál se samoty, bál se nic nedělání, takže vemete i méně kvalitní věc, jenom abyste něco dělal? Možná to tak bylo dřív, že jsem měl pocit, reálně jsem hlavně měl pocit, že když něco udělám, tak i když to není úplně tak třeba, jak bych si přál, tak jsem si říkal, dobře, ale zase to třeba způsobí něco jiného, tak jsem jako přemýšlel takhle. Ale jako dneska já, když čtu nějaký scénáře nebo dostanu nějaký scénáře, tak se tím tak prodírám a říkám si, no jo, tak co jako, tak když, jestliže teda ten metr nastavím tak, jak bych opravdu chtěl, tak nemůžu dělat nic. Jako to tak je, no. Ne, víte, v divadle neexistuje jen první a poslední řada. Je spoustu řad mezi tím, takže možná jenom si někam třeba posunout laťku. Já nevím, já tomu nerozumím. Já se jenom ptám, jo. Jestli hned nejít na sebe takhle jako se super nároky. To je to prostě, já mám vždycky takovou, jsem si říkal, že jedna věc je, jestliže točím seriál v televizi, tak tím, že už je to televizní, řekněme seriál o nějaký dílce nebo něče, tak už je to nějakým způsobem jako omezený v obsahově. Potom je další věc, to je film, který dneska se točí filmy takový ze života, takový řachandy ze života, žena za průtem, žena bez průtu, žena v běhu, ve stoje, muž po přechodu, před přechodem. To je taková jako teď takový strašný vlastně jako hit, že se dělají tohle. Pak se dělají filmy, které takzvaně nikdo nevidí, kterým se myslím, vzhledem k tomu, co jsem udělal už a co dělám, tak se k ním ani nemám šanci nějak dostat, když si ho nevymyslím, nenatočím si ho sám, tak si myslím. A pak mám divadlo. No, a já v tom divadle je pro mě takový výsek, já tomu říkám, je taková úlitba, takový jemný alibismus pro mě, že v tom divadle já si dělám jako věci, které vlastně mi úplně jedno, to nemá žádný nárok ani na peníze, ani na to, jestli přijdou lidi, nepřijdou lidi. Prostě je to něco, kde dělám to, co opravdu jako mě baví a
to, co je pro mě nějak důležité. Já jsem schopný udělat vlastně cokoliv, jakkoliv, tam nemám žádný omezení. Ale teď mi řekněte, můžu se zeptat, jestliže na divadle si můžete dovolit tohle dělat, co jste popsal, což je určitě pro vás bezvadný. Přitom do filmu nikdy nejdete kvůli penězům, jak jste řekl. No, nikdy to nebylo z nějaký tisně, to je pravda. A tak z čeho máte peníze? Tak já tak moderuju občas něco. A pak dělám vlastně v televizi, dělám takový vlastně jako řekněme televizní zábavu, když to nazvu takhle. To má televizní zábava, která mě baví teda, musím říct, že to mě prostě baví, jinak bych to nedělal. A takže vlastně z toho, no. A není to sen každého herce? No, je. Být v této pozici. Takže nerozumím tomu, proč říkáte, že občas trpíte syndromem vyhoření, protože to přichází z toho, že už vás ta práce nejen vycucla, ale už vás taky nebaví. No, ono a vás to, taky, to všechno baví. No, ono to bylo řečeno v takovým trošku jiným období. Já jsem teď v takovým jiným. Takže, jsem takže se... teď máte co teď za období? Teď mám dobrý období. Já jsem se prostě řekl, že takhle to dál nejde, že takhle přemýšlet, že ve 30 letech přemýšlet, že to mě zabije, že to prostě nejde, to je k ničemu. Tak na tom začali mě pracovat, že se ty věci dají tím myšlením vlastně strašně ovlivnit. Jako za prvý, když člověk nějak myslí a něco si přeje, tak ono se to častokrát stane, to tak je. Že když se vyšle ta vlna, tak ona se někde zmotní. Takže to je taková první věc. No a pak jsem si řekl, že prostě ten mozek jako takovej umí strašných věcí, jo? Že opravdu to jako jde. Je to teda pomalý proces, někdy si říkám, že to vlastně nevyšlo, ale pak zase někdy to vyjde. Takže já jsem se rozhodl, že s tím mozkem začnu víc pracovat a začnu nějak jako přetvářet určitý věci. Ono to bude chvilku trvat, ale je to myslím na dobrý cestě. A výsledek je, že teď zažíváte radostnou etapu? No ano, dalo by se říct, že jo, že mě spousty věcí odlehlo a vlastně teď ještě nějaké drobnosti vyřeším. No a je to teda o dost lepší, než to bylo. A já věřím tomu, že se to ještě zlepší. Já vám gratuluju a fandím vám, aby vám to vyšlo. A moc děkuju, že jste přišel. Děkuju. Já děkuju za pozvání. Mým hostem dnes byl Jakub Prachař, herec, moderátor a momentálně veselý člověk. Od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Techecí.